Krásný den. Já vás vítám u broušení rovného dláta, což je základ, protože broušení každého dalšího tvaru ostří už je těžší. Navíc se na něm naučíte vše o fázi dláta, tvaru dláta a techniku broušení jako takovou. Budete potřebovat 3 hrubosti brusných kamenů. Nejhrubší je karborundum, tím se začíná a rovná se na něm právě fáze dláta, to je tohleto skosení, aby bylo rovné, potom tvar dláta, aby nebyly smetené rohy a samozřejmě zuby, pokud se vám povedou na ostří, tak rovnáte také na karborundu. Pokračovat budete na kameni znitosti okolo 1000, to je tady u mě ta tmavě hnědá strana a tam bude probíhat další hlavní broušení a dobrušovat budeme, doostřovat na znitosti, tady mám 6000, může to být až 7000. Všechny tyto brousky jsou k broušení pod vodou a končit budeme na kůži v kombinaci s brusnou pastou. Tak pojďme na to. Tak, vydávám z vody karborundum a začneme rovným dlátem. Zaměříme se teda na tvar, jak jsme si ukazovali, na osu vůči ostří, nesmetené rohy, abychom dořízli všude, kde potřebujeme, a na úhel ostří, to znamená fázi dláta. Tak. Pokud máme v pořádku fázi, není skulacená, tak jenom položím dláto, nakloním, opřu se o ostří a takhle přiložím prsty, tlačím blízko toho ostří, abych udržela sklon. Ruka druhá je posunutá takto níž. A teď už opravdu se nesmím takhle kolíbat, abych dláto naopak neskulatila. A pak po celém brusu, bez toho, že by se mi naklánilo dláto, brousím. Po celém kvůli tomu, že nechci mít v brusu probroušené koleje. I tak se potom po nějakém čase brus musí rovnat a potom z druhé strany. Při broušení fáze se mi vytahuje takzvaný grot, to je tady část, v podstatě takový jakoby odpad, nebo jak bych to řekla. Už je to tak stenčený materiál, odbroušený, který je potom potřeba z druhé strany prostě mu pomoci, aby odpadl. Jo? A otočím a párkrát přejedu takto a pokračuji. Takto na hrubých kamenech musíme začínat, pokud dláto nemá správně fázi, má ji skulacenou jako lyži, tehdy potom musíme si správně určit, jak to nakloníme a udržet to, než se ta fáze obnoví. A případ, kdy nejde o fázi, je, pokud jsou na dlátu zuby v tom ostří. Tak, já si tady vyměním kámen, takže zase naklopím, držím a totéž. Tady je lépe vidět na této barvě brusu, jak to krásně bere, protože odbroušená ocel zbarvuje vodu do šeda a to je na této barvě brusu krásně viditelné. Zase otočím a strhávám jehlu neboli grot. Bere to opravdu dobře, nemusím tady být moc dlouho. Otočím. Mám krásně nateklou vodu, takže nemusím ani přidávat smáčedlo.
A protože jsme krásně bezjehli. A teďka na finále vlastně stačí mít trochu takhle kůži pevnou, nanesenou na ní trochu brusné pasty a jí tady mám dost, takže není ani proč přidávat. Ještě poptáhnout na kůži. Se tím zaleští to ostří, aby mi prostě zase tato plocha celá ležela. Abych to neskulacovala, protože když to budete obtahovat takto, tak si to budete prostě zase skulacovat z téhleté strany. A to není účelem, to by vám to toho dřeva šlo špatně. A máme nabroušeno. Zkouška. Tak, jak na broušení rovného dláta už víte, teď už to chce jen trochu cviku a trpělivosti. No a můžete začít vyřezávat. Můžete to začít zkoušet sami, anebo abyste se vyhnuli zbytečným pokusům a omylům a podstatně si zkrátili cestu, můžete začít vyřezávat se mnou. A to v kurzu věšáček, kurzu v rubořezu rovným dlátem, stačí vám na to jedno jediné rovné dlátko a naučíte se perfektně znát letorost dřeva, respektovat jej, řezat tak, aby se dřevo neštípalo. Naučíte se dláto vést a dobrzdit je tam, kde vy chcete, aby vám neujelo. A vsadit tyto stylové háčky, no a samotnou techniku v rubořezu. Tohle je kurz, na kterém stojí veškerý základ a je takovou vstupenkou pak do dalších kurzů, které na něj navazují. Kurzík je za 480 korun. Můžete si k němu doobjednat rovnou i dřevo, pokud jej nemáte, a odkaz na něj najdete dole pod videem v prvním komentáři. Já se pak ještě vrátím k detailům ohledně toho kurzíku, ale teď bych ráda pro vás, kdo se chcete raději učit dále brousit, zajímá vás broušení půlkulatých dlát, kozích nožek, háčků, houpaček, broušení na brusce, leštění na leštičce, tak pro vás je pod videem v prvním komentáři ten druhý odkaz na broušení dlát, které si můžete koupit za 430 korun a dozvědět se tam i více o teorii ohledně toho tvaru dláta, fáze a tak dále. Tak, a teď bych se ráda zaměřila více na ten věšáček. Z toho mám velkou radost, protože první běh se povedl a dopadlo to úžasně. Pro mě každá fotka toho, která přišla od účastníků, protože kurz probíhá ve facebookové skupině, která je pro kurz zřízena a kde si společně radíme, opravujeme a vysvětlujeme, tak každá fotka potom toho úspěšného věšáčku pro mě byla pohlazením po duši. Kurzík se sestává ze 3 videí, která jsou v délce do 15 minut a naučíte se postupně v nich vše potřebné. Potřebujete akorát řezat za denního světla, protože pod lampičkou to opravdu nejde, takže je bezva vyhradit si na to ten první nebo druhý víkend. Budete potřebovat asi tak 2,5 dne času a tím myslím ale i se zkoušením, prostě více času si myslím, že potřeba není. Jenom opravdu je důležité, aby to bylo za denního světla. Kurz je rozepsaný přitom na 9 dní,
Jsou tam 2 víkendy, takže si můžete svůj čas krásně naplánovat, videa si pouštět opakovaně, vracet se na místa, která by vám byla nejasná a sdílet s ostatními ve skupině a mě se kdykoliv ptát. V kurzu proběhne i živé vysílání, otázky a odpovědi, na které zodpovím vše, co byste si přáli vědět. A na závěr vás čeká ještě bonus, určité překvapení. Budete potřebovat jedno jediné rovné dláto o šíři 8 mm až 2 cm. Budete potřebovat samozřejmě lipové prkénko o rozměrech 18 x 7,5 cm a tloušťce přibližně 12 mm. Budete potřebovat ještě lipovou lištu 6 x 6 mm v délce asi 20 cm, protože tyto háčky budeme probíjet a zařezávat a potřebujeme tam mít trochu délky navíc. Dál budete potřebovat drobnosti. Tužku, ideálně 2, aby se nemazala po dřevě, ale zároveň na něj snadno kreslila. Trojúhelník s ryskou. Pokud máte takovéto měřítko, tak ještě lépe, bude se vám rozkreslovat ještě snadněji. A pak nebozes, ideálně v šířce 6 mm. Já sama nemám, tak jsem si zasuplovala 4 a dotočila jsem 8. No a potom už jen disperzní lepidlo a špejly. Pro vás, kdo nemáte truhlářský pong, hoblici, ještě podkládací prkénko, na které si budete v rubořezový věšáček nebo prkénko, ze kterého ho budete tvořit, upevňovat. A 2 svěrky ke stolu. Ještě, abych nezapomněla, hodí se pár takovýchto podložek v případě toho upínání na prkénko, ale to už se dozvíte později. Tak. A pro koho je kurz vhodný? Ano, samozřejmě pro úplné začátečníky. Já sama jsem takto začínala a byla to úžasná škola. Pak je vhodný pro mírně pokročilé, kteří si chtějí vytunit své základy a naučit se právě dláto dobržďovat a perfektně ovládat. A samozřejmě pro ty z vás, kdo si chcete naučit techniku v rubořezu. Tak, tohle je asi ode mne všechno a já se na vás těším, buď to ve věšáčku, anebo při broušení dlát.